úschova kupní ceny. To je taky věc. Mohl bych se tě vědět, mohla bys mi to trochu upřesnit. Co si po tím mám představit? Úschova kupní ceny vlastně. Tak jedná se v podstatě o to, že peníze za koupy dané nemovitosti musí být někde uschovány. Jsou vlastně tři možnosti, kde peníze po dobu vlastně převodu vlastnického práva na katastru zůstávají. V pár procentech je to prostě u banky, když si to banka napodmiňuje, v pár procentech je to u notáře a ve většině případů je to teda v advokátní úschově. My preferujeme prověřenou advokátní úschovu a advokátní kancelář, se kterou dlouhá léta spolupracujeme. Ona je pojištěná v dané nebo ve větší výši prostě na proti zpronevěření a hlavně jako největší renomé té firmy je naše dlouholetá spolupráce s nimi. Mm-hmm. Takže se nemusím bát, že se moje peníze někde ztratí v průběhu převodu vlastnického. Tak to jsem rád. Děkuji.